tím nahrávám. Docela dobrá slideshow teda. Au. Vypadni od tam tuď. To je nějaký archer, co mě kostí, ať nevím. Jo, generál je tady. Já nevidím pořád. Tady. Ani neuvidíš. Ale to je nahoře. Já moc nechápu, proč to je všechno na 50. levelu tady, i když jsme jakoby schopni to zabít. Au. Drej. Fuck. Ten skeleton, co? Yep. Ani robot nezachránil, prostě nic. Ten je hustý. Má 10 života! Je mrtvej, ani z ní nevypadlo, jenom zlato. To jsem fakt rád, že tady to zlato se sbírá automaticky a ne jako v Diablu. To bych se na to asi lehce vysral. Bacha, jo, to něco dává kotel, možná generál, nebo něco jako... Já furt nic nevidím. Co tady je? Že už ne. Proč ten tvůj to zvíře svítí jak vánoční paměti? Dává buffy. To se mi stalo, dává buffy. No, to, naučil jsem ho spell jeden. Jak to naučil spell? No, každý pet může mít pasivní spely. A hází to random. No. Já jsem ho naučil, že si zvedá elementární rezisty. Damage a nějaký rychlejší move speed. Yeah. Kletona bude moc i dělat, jo? No,
Jsem si z ním udělal pavouka a stejně odjít pokud domů. To je lítá. Ještě dolů. Tak OK, no. Já si nejsem úplně jistý, ale já myslím, že tam není posák na konci. Že to jdu nekonečna, jo? Já si myslím, že výlez na jedné straně je vlez na druhé straně. Protože ta instance, co jsme šli předtím, byla prakticky stejná jako ta, co jsme šli ještě předtím. Takže v podstatě tohle je farma peněz. A to, proč tu chcípáme, je, že tohle se má asi dělat na 50. levelu minimálně. Aby to bylo safe. Na 50. levelu by to možná padlo všechno na jednu ráno, no. Jo, to pro mě má být tak, že prostě jenom to proběhne. Nepůjdem teda mezi tu většinou, tak si... Au. Jo, jsem tady těžká, tím vlastně. Já bych vypadnul. Jdem do normálu. I can't do that here. Your pet has returned. Co? Máš teleporty? No, máš teleporty, do města bych šel. No, tak ho vyhoď. Já ho nemám. Se podívej, v baglu máš... Nemám. V bagu máš sekci pro to. Já jsem to všechno už použil. Já jsem ho právě zkoušel, ani nefungoval. Neumíš nějak zavřít ten portál? You cannot open a waypoint portal here. No já nevím, jako jestli se máme vracet zpátky od těch 20 000 levelů. Tak to zkusím proběhnout hnedkem nakonec. Proto to zabije nebudu a to se vyseru. fotky! Mám chytnul. Nukládně jim tohle. Tady něco hodně chtípe. Generál, no jo. Štípe hodně, generál. Já
Jako kotel peněz z toho budeme mít, ale jak se odsud dostaneme, to nevím. Podle mě to bude muset normálně vypnout. Oh. Jo, dobře, oni jsou pasivní. To o to dává hodně. Počkej mi, tady bude pravda. Já jsem u tebe, ale... Jo, ty jsi teleportoval. Ne ke mně, jako ode mě. Já ti tam viděl, že tam stojíš, normálně jsi tam stál. A jsi to dělal. To je žlutý item vypadnul. Tak? Mhm. To bylo. Něco tady štípe, no. A nevím co. Generál. Tak vypadnem, pojď, jdeme dál. Já si musím vypnout zobrazování peněz. Já pak vůbec nevidím, na co střílím. Jo, to je dobrý nápad. Jo, tady mě to fakt hodně možný. Au. Ne, já vůbec nevím co. Co je tady? Mimik tady je. Tam mě nesmažil, něco střílelo. No já jenom oznamu, že tam je mimik. A zabít ho trvá dlouho. Já nechci zabít, ale. Jako zase na páske nikam nestěží. No jo. Prčit, já nemám peta. Můj pet není vždycky vrhne, tak jsem hořet a utíká. To už to vypadá jinak, no. Ale zajímavý. No, jsem zvědavý, kam nás to dovede. Au, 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 au. Jo, tady už to je docela vyhodný. Bacha, ty zloději, dávaj... Já jsem se zase koukal kamínek. Ty zloději dávaj backstep a zabijí docela. Takový obrovský 10 cm kamínek mě zaseknul a já jsem to nemohl dostat sama. A co takhle místo, aby jsme dali na svoje in place dát do města? No, tak která bude možná docela brzo. No mana. Jo, tyhle už zatím level 52, to navyšuje. Ohoho.
Au. To bylo? Yes, yes, I'm free. Do mě se zapustil do města. Tak, konečně jsem chcípnul. Krása. Jděte mi na level 47, 47. To dvakrát mě teďko naběhnul ten pasivní štít. 53, 4 to jde. Dobrý gemy tam padají, to se musí nechat. Ano. O, našel jsem ti pistolku a masakrální zlatou. Ne, možná to. Na, nějaký level? Na level 57, dexterity 110. Super. Jsem přesně potřeboval aspoň... na levelu 24 nebo kolik jsem. A máš aspoň dexterity 110. Ne, předtím, když si půl dne se nemohl lognout, protože ti vypadl internet, tak mi padly dva scrolly, ty jsou brutálně vzácný. A tím si vysamoníš nějakého vendora, který prodává nejlepší ideny ve hře, nebo hodně rare ideny. Jo, já furt otáčím, tyjo.